No a na závěr mám pro vás překvapení, který jste nečekali. Tajného hosta neuznámeného, kterým je pan Bolek Polívka. Můžete něco na zkoušku tady občas někomu? Dobrý večer. Připadám si, že tady nejsem poprvé. Tento pocit tady lidé mývají. Tak komorní a přátelská atmosféra. Tak. To jsem se chtěl zeptat, tak jsem koukal, že teďko točíte nějaký krásný pořad Pálava. Takové restaurované dva písaře. Měli jsme točit a netočíme. To začínáme už... dobře. No, před půl rokem už bylo jasné, že to nebudeme točit, protože televizi naší drahé veřejnoprávní se to příliš nelíbilo, tak to netočíme. Ale vzniknul díl, kdy teďko běžel. No někdy... to byl pilotní. To pilot vždycky, a konec. To vždycky ti umělci předvedeme, co umíme, a oni řeknou... A to je škoda, tam jste hrál s panem Golflamem, ne? A prý výborně. No právě, to jsem četl. Já jsem to neviděl, možná to pokazil Arnošt, ale mě říkali... Mě říkali, že jsem dobrý. Jo. A to říkal pan režisér. A ne charakterově, že jsem dobrý, ale že jsem dobrý jako herec. Herec, no jasně. A to režíroval Robert Sedláček, ne? Robert Sedláček. Se kterým jste kamarádi? S tím jste dělali Dědictví? No on je ze Zlína, já jsem z Vizovic, no. To je kolik? To je... 14 kilometrů. No co by kamenem dohodil, zbytek došel pěšky? No. No a vy jste ho oslovil, nebo on oslovil vás na Dědictví, pokračování? Na Dědictví, on mě oslovil a on řekl, Bolku, já jsem pro tebe ten nejlepší. Já jsem říkal, to mě dobře říkáš, poněvadž když se to povede, budu říkat, dobře jsme to udělali, a když se to nepovede, tak budu říkat, Sedláček to pokazil. A co říkáte? V kruhu přátel říkám, Sedláček to pokazil, ale veřejně říkám, povedlo se to. No fakt je, že ten film neměl tak dobré kritiky, ale on ani ten první neměl dobré kritiky. Viděl jsi už nějaký film, který stál za to a měl dobré kritiky? Já jsem říkal Vladimírovi, když točil něco vzácného... Myslíte synovi? Synovi, no, Vladimírovi, no. Chovala, a když natočil něco vzácného, já říkám, Vladimírku, nevadí, že na to nechodí lidi, hlavně, že to má úspěch. A tady to Dědictví vidělo 130 tisíc lidí na Slovensku a tak asi 150 lidí v Čechách, na Moravě a Slezsku. A v Praze to viděla jenom paní Spáčilová. Ale já věřím, že to dozraje časem. Ono ani první Dědictví nebylo v době svého vzniku. Taky to zrálo dlouho. No to zrálo asi čtvrtstoletí, že jo? Než lidi pochopili, že to je vlastně nadčasové a úžasné. No a toto je taková sonda do duše a života bohatého alkoholika. To musí dozrát, že jo? A to musí spousta lidí zbohatnout, aby to pochopili. Čili ale v oficiálních materiálech psali, že to je film s autobiografickými prvky. To se vždycky píše, když hrajete něco zajímavého. Jo, takhle. Tak přemýšlím, co tam je to autobiografický? No, on má dluh. Jo. Ten Bohumil Stejska má ano. Dluh. A taky autobiografický tam je, že věří v Boha on. To je krásný. Já jsem se bál, aby tam nebyl ten alkoholismus. To je licence auto, samozřejmě, že jo? No. Umělecká, no jasně. To jsem mimochodem někde slyšel, že je zajímavý, že váš kolega Peca pije, ale o vás se to píše. No, teď můžu říct svobodně, všichni chlastají a o mě to píšou. Že to si dneska dovolí ten bulvár strašně, že? Ten bulvár je hrůza. Takové hovadiny, takové šplíchance, takovou hrůzu, pitomosti o vás napíšou a nejhorší je, že přijdete domů a ona je to pravda. To ale vám se nestane. Vy přijdete domů a jste vítán mnoha dětma, s některými dokonce spolupracujete. Vladimírovi prý píšete hru, nebo už jste možná dopsal? Tak on je dobrý, no tak je se dobrý, může si vybírat. Tak jsem mu napsal hru, nebo pro nás, Šašek a syn se to jmenuje. To je jediná možnost jako jeho mamince mluvit pozitivně. A cože nakonec on skončil u toho divadla? Teď já vím, že dlouhou dobu říkal, že měl v tatínkovi vzor a že divadlo dělat nebude? Ono už to začalo ve 13 letech, jeho, když se ho Simona Peková ptala, tak už víš, Vladimírku, co budeš dělat? A on říkal, asi herec, co se mnou?
pochopil, že asi architekt jej nebude. No ale byl nadějný sportovec svého času. No to taky byl, no on je sochař, jako, nebo on jako výtvarník nadanej, no. Já vždycky říkám, musíte si umět vybrat matku. No je, on si vybral dobře. Tomu, vy mu dáte jenom život, ale ona mu dá to nadání. Jo, jo, takhle. Úsměv, esprit. No jo, ne, podařilo se krásně. Já mám všechny děti, zatím teda... Zatím se u nás nenarodil vůl. To by se vám taky potom s nima špatně hrálo, že jo? S Aničkou taky hrajete. No, s Aničkou krásně, to je krásně. No. To je ta hra o těch drogách? To není o drogách, to je o tom, jak jsou oba na dně a zároveň to dna, zároveň to DNA. Ano, ano. A oba jsou takovým malým divadelkou, vystupují jenom takový kabaretní výstupy, mají všelijaký, který vlastně o tom životě říkají víc, než co jsou schopni si říct normálně. A tak ona má malý dítě a otec se chce dovědět, čí to dítě je, a nakonec se to dovíme. Proto tam lidi zůstávají až do konce, až jsou zvědaví, s kým to má. To je dobře napsaná hra, ale je to ta hra, kde se říká, že dneska jsou to samý drogy, jo, fetování. Tam je, jo, to... tam, jo. Dneska je to samá droga, samá injekce, samá chemie. Člověk je šťasten, když se mu podaří vychovat normálního alkoholika. A to není moje dítě tady to. No ne, vaše děti už dneska tvořej. No ale máte i tři menší? No já mám ještě Kamila, to je režisérka, scénografka. No, tak... úžasná, říkám, ty tyhle tři odbavíme, teď už se zaměříme na vaše současné manželství, ne, partnerský vztah, že jo, jenom? No. Tak tam máte tři další děti? Tři další, no. Nemám strach o budoucnost české kultury, dokud vy jste tady? A ty budou taky umělcové? No to nevím, no tak já nevím, já k ničemu ani nenutím, ani nic nezakazuji, no. No ale jestli už tak neprojeve... Já se řídím tím, zakazuje se zakazovat. Ano. Tak se snažím nezakazovat, no. No a myslím si, jako pozorujete, jakože tohle to vypadá taková... No pozorujeme, oni mají jiskru. A když má člověk jiskru, tak už může ten život prožít s jiskrou, no. Pokud ji někdo neuhasí. Když někdo chce pořád ty výsledky ve škole a vadí mu každá trojka na to čtverka, tak asi tu jiskru vlastně hasí. Že jo? No určitě. No tak když ale řeknete, no tak no, to se stane trojka, čtverka, no. Můj tatínek mě říkal, a to je taky příklad pro mé děti, když jsem donesl blbou známku, on říkal, ze staršího otce je buď debil, nebo genius. Ty jsi něco mezi tím, bolečku. A vy jste nosil trojky, čtverky? No měl jsem období, když jsem se učil hůř, a dokonce jsem měl období, kdy jsem se vůbec neučil. Ale na známkách... Teď mám období, kdy zapomínám to, co jsem se naučil. A tatínek to bral? Tatínek to bral s úsměvem, když jsem dostal já poznámku, ve výuču, že měli bratr můj byl v Kanadě, já jsem se narodil až vlastně rok po jeho odchodu, o emigraci, tak jsme měli bony, protože posílal na našim rodičům posílal dolary a ty dolary tehdy se vyměnily za bony, mladí už to nevědí, a za ty bony jsme si mohli koupit žvíkačku třeba, nebo moherový svetr, nebo šusťák. No, to bylo něco. A takže já jsem měl ty žvíkačky a teď napsala učitelka, ve vyučování žvíká žvíkačku, poznámku. A otec jí odpověděl, a co máš žvíkat? Tak já myslím, že to je správná výchova, nechat to dítě trošku planět. A to u vás ta učitelka musela mít autoritu? To byly počátky mé pantomimy, že jsem se snažil nevyjadřovat ty svoje pocity vůči ní. Jo, jenom jste provokativně žvíkal. Provokativně, no. Jste to dával všechno na vědomí. No, Bachor jsem zahrál knihu Čepec i Sles. Mimochodem, kdy jste začínal s pantomimou, nebo co vás s ní přivedlo? My, v naší generaci to je normální, že jo? Za mého mládí každý chtěl být Hübner nebo Polívka. Já jsem se k tomu dostal, protože tatínek byl ochotník a on měl takovou imitaci, že ty jeho kamarádi si ještě pamatovali předválečný stav naší politiky, kdy bylo mnoho stran, byli agrárníci a komunisti a národní socialisti. A otec si vždycky vzal stůl kuchyňský, to my jsme měli jako poměrně velkou kuchyň, a dal si jako řečnický pult, ten stůl, a tam imitoval ty různé strany. A já jsem tak seděl, díval jsem se na něj a díval jsem se na ty kamarády.
kteří tam seděli a smáli se a že to připadalo tak roztomilý, tak krásný, tak přitažlivý, že potom jsem měl blízko k té pantomimě a navíc oni byli klauni amatéři s panem Brůškem, s panem Sulíčkem a s panem Valíčkem a jmenovali se Suli, Bruli, Poli, Vali. Poli byl polívka. A to jste se učili jak dlouho? A já jsem byl jako malý klub, pětiletý, čtyřletý, už mě brali, udělali mě ten nos a už mě brali na svoje vystoupení. Mě takže z vlastní nemohlo takže být. Takže já od pěti let jsem vlastně působil a přesně, když cítím do dneška vůni líčidel, tak si nevzpomenu na jiný divadlo, než na tyhle ochotnické začátky, no. No. Na půli jsou a tak dále. Sulíček, Brůžek, Valíček, kdybyste si to nepamatoval, tak... Já bych třeba... A to... Poli, je? Polívku si pamatuji. Výborně. Poli, to je. No, takže vás tatínek podporoval, takže ten měl radost, když jste šel študovat. No mě, no. Maminka a brácha, ten, co byl v Kanadě, říkal, že to je blbý tady zůstávat v téhle zemi a dělat nějakého komedianta a pro koho. A tak oni chtěli, aby byl lékařem a už měli přichystaný celý ten můj... Exodus tam do Kanady a já už jsem tam byl, v tom 69. jsem tam byl, v prázdniny. A už mě ostříhali tehdy v Kanadě, to mě nasralo, protože si říkal... Proč vás stříhali? Svoboda, to není svoboda. No ostříhali mě, protože jsem nechtěl, abych v té noblesní čtvrti Willowdale v Torontě dělal ostudu. Jo, bratr, ne? Já myslel na hranicích. Oni tam taky ty máničky neměli rádi, tady tihle majitelé vil a bazénů. Takže vlastně kvůli vlasům jste se vrátil zpátky? No ale potom brácha pochopil, že se nehodím do té společnosti západní, nebo... A že nebudu ani zubařem, ani chirurgem, postrýcovi Vladimírovi Polívkovi, protože když první člověk vystoupil na měsíci, tak já jsem... Po požití whisky s Coca-Colou, ano, usnul na takovým sofa tam a mám, Bolku, už to je. A já jsem se probudil, vidím ty šmouhy, ten první krok pro mě, nejdůležitější velký krok pro mě jako pro lidstvo. A já říkám, Bolku, už to je. A říkám, oni to budou opakovat. Tak maminka mě říká, tahni mi z domu a brácha v Kanadě říká, tahni domů. Jsem nevěděl, který z těch vektorů je lepší. Takže jste se hrdě vrátil a věnoval jste se nám kumštu. Tak jsem se hrdě vrátil a těšil jsem se na spolužáky a na spolužačky, protože já mu to byla tak okouzlující škola. Když jsem tam poprvé přišel v tom září, když se začínají ty studia, napřed jsem tam byl na těch zkouškách a takhle jsem se zázrakem dostal na tu školu, protože ve Vizovicích oni tvrdili, že takhle herec nevypadá. Co na vás bylo nehereckýho? No to tehdy tak herec vypadal jako korbelář pro ně. No to je, tam jste měl jinak rozložený ty. A teď si představíš, přijdeš do té školy a teď tady má cucfleka jedna, druhá cucfleka, tady říkala, to se tady bude dám dařit sexuálně. A oni to byli houslistky, dotlačeny. No a s houslistkama se nedařilo? Tak hlavně se vám, když přijdete na školu, že jo, tak se vám líbí ty starší spolužačky, jenomže těch starším spolužačkám se líbí... Ty starší a těm spolužačkám opravdu taky se líbí ti starší, takže vy se musíte specializovat na ty nižší ročníky. A když jste v prvním ročníku, tak žádný nižší neexistuje, takže to jsou muka. Ne, co jste dělal? Co jsem dělal? Vy jste se zoufalství se učil. No jo, četl jsem Sartra. No jo. A Baudelaire. To byla povinná četba? Nebyla. Ale to byla úleva. Útěcha intelektem. Ano. No ale potom jsem uměl citovat nějaký, jako co jsem. Na to už jsem si uměl získat ty mladší ročníky, ty spolužačky, to už jsem si a pak jsem se dověděl, že na tom vůbec nezáleží, jestli umíte Baudelaire francouzsky nebo ne. Já myslím, že jste je získal na tu francouzštinu. No já taky. A pak já jsem je získal, že metodou, že to Bartoška, jsem si říkal, jak on to dělá, že ty ženský kolem něj krouží. No já jsem si uvědomil, že ten Barťák je mi velkým vzorem. Ano. Protože jsem odhalil jeho metodu, kterou používá dodnes. Děvčata, chcete to slyšet? Děvčata.
nevšímavý hezoun. A to byla moje cesta. Já jsem dokonale uměl tu nevšímavost. Ano. A fungovalo to? Trošku mě jsem skřípal v hezoumství. I když teď vidím fotky, tak taky jsem byl dobrý. Jo. Vy máte divadlo vlastně pořád úspěšný, krásný. A dokonce hrajete i tady kousek z Prahy. To ne. To my hrajeme v tom studiu 2. Studio 2. Blaník, když hrajeme v Praze. A nebo v činnárním klubu hraju toho Burkyho pořád. A to hrajete mimochodem jak dlouho? To tak nějak začalo po válce? To Čech? No. Já jsem nechci, ale já jsem to sám viděl asi 14krát. To začalo těsně po válce, ale s Malvinama tam ty... No, to jsem myslel. O Falklandy. Ty hře jsem vlastně absolvoval. Burkem, což je sezóna 71-72. No tak jsem nebyl daleko. Takže já to znám takhle dlouho, ten text. No, a teď do dneška hraju v tom činoráku. Hrál jsem to italsky třeba, s italskýma hercema. To je jak? Italsky. To si pamatujete? No ne, to je jak... To jsem jednou řekl Italovi jednomu, kde jsem byl někde v baru a tam byli Italové a měli tam nějakýma děvčatama. No tak oni, bol jako samáti a to tak. Já jsem odpovídal a vidím, jak od baru žířící oči Itala, jak žárlí, ne? Takový ty pohledy, že Jižanů. A já jsem se směl a říkám, a co děláte? A oni, my jsme studentky, to je mě vždycky nápadné. V baru ve 2 hodiny ráno studentky. A co studujete? Italštinu a tělocvik. No. Možná, že nekecali. A on takhle se na mě díval a žířil a já říkám, vola basso, stazito, učelačo, sfačato, bacala, puzzolente. Což znamená italsky, vola basso je nízký leto, znamená sklidni se, stazito, zmlkni. A učelačo, já řeknu napřed, co bacala, puzzolente, to znamená tresko smrduta. A učelačo, sfačato, znamená ptáčisko zvadle. A on tohle, když slyšel, tak... Že jo, taky se zalekl, že po něm jde nějaká jejich kontrarozvědka. Že přece žádný Čech, Slovák, ani Moravan, neškulí Slezan. Tak nemůže tady tohle říct, nemůže takhle umět italsky, že? No, netušil jsem Valach. Že by Valašci jsme šikovní na řeči. No, Valach, valašský král. No, to šok, no ano. A to máte furt doživotně? No. Jak to jde v úřadě? V úřadě, tak já jsem se nazval, já jsem samozvanec. Ano. Což se nedá potom vzít zpátky, že? Ne. Takže a já jsem Boleslav I, dobrotivý na furt. A teď se neví, jestli jsem na furt, dobrotivý. Ale ono je, že jsem Boleslav I na furt, v závorce dobrotivý. A mě napadlo, jestli třeba nebudete kandidovat na prezidenta. Já vím, že to je níž než král, je to takový ubohý a tohle. Teď, abyste hledal lepšího tiskového mluvčího, než máte na současný prezident. Což je, to nejde, že skoro? No, nebo si ho nechat. Jo, jakože vy byste... A předrezírovat, předcvičit ho. No ne, ale ono by bylo hezký, kdyby byste to dělal všechny ty projevy tou pantomimou. A on to překládal jako do tý mluvený. Jo, jakože by, jo, no jo, nevím, že to jsou ty volné překlady. To chce převychovat. Jo. Koliká ty je? A řekni pravdu. No jestli to půjde, on se dneska spustil televizi, tak jestli to půjde, jestli nepůjdete tu mediální scénu. No vidět, no tak bude další kanál. No a vás by nelákala politika? Teď leckdo z Kunštířů vstupuje do politiky, no, pan Horáček. No, to by bylo dobrý, kdyby byl přítel na Hradě. No to... Rozdával by nějaký metály? No! No! Od toho bych si to možná vzal. Navíc pokud vím, tak vy už máte sochu, že jo? Já mám několik portrétů. Jo, já chci udělat takovou akci, že budu chodit po Brně, bronzem budu
Celý nalíčený, jak jsou ty potulní, ty. A víte. Ne, jak dělají ty sochy, no, jak se jim říká. Živé sochy, no. No, živé sochy, no. Živé jsou, ale... Jde o to, aby to nikdo nepoznal, že jsou živí, no. A já bych takhle chodil, a teď bych se postavil třeba před brněnskou radnici, a pak bych řekl, tady ne. A tak bych se zase postavil třeba, jak to bylo Dům umění, jak bylo divadlo na Provázku, a tak bych to různě zkoušel. Tak to jednou to určitě brzo udělám. Nepříklad, tak kde máte tu sochu? Já mám ve Vizovici jednu sochu. Ve Vizovici, čtyřmetrovou. To jsem neměřil takhle. Ale jo, velkou. Ano, a z čeho jste? Ze dřeva. Ze dřeva. Který vládce to má dneska, že jo, žijící? No jo, já mám i ulici v Rychnově nad Kněžnou, ulice Bolka Polívky. Když byl festival, tak to věnovali těm filmům, ve kterých jsem hrál, anebo spolu je vytvářel. A tak tam mám, tak jsem tam potom šel z nějakého fámu na tom festivalu a teď tam byla od Huga Haase manželka a teď tam byli Cimrmani a takový jako hosti a oni to měli zase jindy. Takový krásná akce, to už je taky dávno. A já jsem si tam ustal, dal jsem si chodník pod hlavou. A odpočíval jsem, bylo léto, bylo krásně. Najednou policie. Jako, co tady děláte? A já říkám, no tak to se snad pánové nemůžou vyspat. Ve vlastní ulici. No ale vy jste už tam dneska nějaký svoje vlastní náměstí jako nastálo, ne? Aby jako... Ježišmar, to já si pamatuju, to se vyprávě, ale můžu to tady říct. Můžete to říct ještě. Jak ten Bůh tvořil města najednou najednou pod rukama vznikla ta krásná Praha. Říkám, tak to se mně povedlo. Ty věže, to jsem teda měl, to je nádherný. Jenomže takové město nádherné budou ostatní národové závidět těm Čechům. Jak bych to tak rychle vyrovnal? A tak stvořil Pražany. Já vám poděkuji za krásná slova na závěr o nás Pražanech. Tady pod Pražským hradem na Malostranském náměstí. Tady se asi říká, že Brno je poslední obydlená zatáčka před Vídní. A klasik Jiří Suchý napsal, Praha je Brnem Čech. Ano. Ale moc vám děkuju. Volek Polívka. Nebylo u nás. Oh.